Na právnické fakultě je dnes mimořádně rušno. Je k tomu jeden prostý důvod, a to udělení čestného doktorátu jednomu z předních vědců moderní doby. Udělení čestného doktorátu je v České republice doprovázenou slavnostní promoci. Oceněnými jsou vždy vynikající osobnosti, a to jak čeští, tak i zahraniční. Tímto akademickým titulem je mezinárodně uznávaný jejich přínos k rozvoji vědy, kultury a umění. Jak říká profesor Baumeister, věda nemá hranice. Už když jsem byl na střední škole, tak mě biologie velmi zajímala. Dokonce jsem v posledním ročníku napsal svoji první knížečku, se kterou jsem už tehdy uspěl na několika školních soutěžích. Čestný doktorát se profesorovi Baumeisterovi udělil za jeho mimořádný přínos k rozvoji disciplín, jako je elektronová mikroskopie a metody integrativní strukturní biologie nejenom na Masarykové univerzitě, ale i celosvětově. Pro Muni TV Petr Tichý, Gabriela Pišinová a Anastasia Kriušenko.